Dobrý den, já jsem maminka Pavla Minaříka, který je od narození prakticky nevidomý. Pavlík moc rád hraje na piano, příští rok dostane nový pokojíček, kde bychom byli moc rádi, aby dostal nové kvalitnější piano, které bude potřebovat do budoucna k rozvoji svého talentu, případně i zaměstnání. Proto jsme se přihlásili do této soutěže. Děkujeme.